Dnes vás vítam u bazilike svatého Petra a Pavla na Vyšehradě. Ta byla založena kolem roku 1070 jako románská bazilika knížetem Vratislavem II. Bazilika si za celou dobu prošla mnoha přestavbami a úpravami. Můžeme říci, že byla až do 20. století stále upravována a předělávána. V roce 1129 byl kostel baziliky rozšířen a vymalován. O pouhých 20 let později vyhořel a byl obnovován necelých 100 let. Na počátku 13. století zde byl vybudován slavný vyšehradský hřbitov. Za vlády Karla IV. Byla upravena na vrcholně gotickou. Na počátku 18. století byly vybudovány tři průčelní pseudogotické věže podle návrhů Františka Mikše a také byla odstraněna barokní zvonice. Poslední podoba je novogotická a prováděli od roku 1885 architekt Josef Mokr. Tato přestavba byla dokončena v roce 1903. Uvnitř baziliky nalezneme zdobenou ornamentální a figurální secesní nástěnnou malbu. Klenotnici chrámu je zpřístupněna expozice šperku a vzácných tkanin Vyšehradské kapituly. Také zde můžeme slyšet hrát 15 zvonů nové zvonkohry. V druhé polovině 20. století byl interiér chrámu zrestaurován. V roce 2003 byl Vyšehradský kapitulní chrám povýšen na papežskou baziliku minor. Tímto bych dnešní virtuální prohlídku z baziliky svatého Petra a Pavla ukončil. Brzy se na vás těším další z našich virtuálních prohlídek.